Dobrý den, vítáme vás na půdě Akademie věd České republiky a budeme si tady povídat o robotech, robotice a umělé inteligenci. A moje jméno je Jan Kotouč a jsem spisovatel science fiction a se mnou tu je Lucka Lukačevičová, která je také spisovatelka science fiction. A my se tady setkáváme, protože letos je to 100 let od prvního uvedení divadelní hry RUR, kde, jak nepochybně víte, se poprvé objevilo slovo robot. A RUR napsal Karel Čapek, a kterému je připisováno autorství slova robot, jako takového, které dneska známe po celém světě. Trošku zajímavější je fakt, že se traduje, že to slovo nevymyslel přímo Karel Čapek, ale jeho bratr Josef. Co je na tom pravdy, to by možná řekli někteří povolenější. Nicméně určitě to téma robotů a umělé inteligence nesouvisí jenom s touto divadelní hrou. A je tady časté, a nejspíš jako před RUR. A vlastně to, co je v RUR popsaný, bychom z dnešního pohledu nazvali spíše androidy. Protože když se řekne robot, diváci nebo čtenáři si představí nějakého plecháčka, nějakou prostě kovovou bytost, ale vlastně jak je popsal Karel Čapek, tak to byli umělí lidé. Oni byli k nerozeznání od lidí, což bylo i nutné z praktických důvodů, aby je mohli hrát živí herci na divadle. Ale jako to téma nějaké umělé bytosti je v historii i v literatuře jako častější a určitě i předchází Čapkovi. Rozhodně. V podstatě snaha vytvořit umělého člověka tady byla velmi dlouho. Dali by se mezi roboty v podstatě počítat jednak golemové, jako v zásadě umělé bytosti imitující člověka. Jednak samozřejmě pražský golem, který původně měl lidskou podobu a dokonce i jméno, Josef. Jenom byl němý a bytaná podoba stvoření, které provedl rabí lév, aby to nebylo dokonalé. Aby tam byla nějaká prostě deficience. A taky by se dal by se asi počítat Frankenstein od Mary Shelleyové. To je v podstatě taky umělá bytost napodobující člověka. A mimochodem, legendy praví, že existovala i ženská golemka, kterou stvořil ve Španělsku Shlomo ben Gabirol. A ve skutečnosti, protože potřeboval, aby se mu někdo staral o dům. A on byl básník a mystik a byl takový dost jako kousavý, nepříjemný člověk podle všeho. Takže pravděpodobně s ním jako nikdo, žádný skutečný člověk s ním nevydržel. Takže v podstatě musel vytvořit robota, aby s ním někdo dokázal setrvat pod jednou střechou. No a jaký důležité, vlastně v Čapkově RUR se poprvé objevilo něco, co je teďka taky časté ve fikcích, a to je spoura robotů, potažmo spoura strojů, teď jsem vlastně prozradil díl lidem, co to nečetli, ale je to první věc, jedna z věcí, co se tam také objevila poprvé ve 20. století. Nicméně, jak diváci a čtenáři dneska chápou slovo robot, tak spíš to zpracoval později, o asi 15 až 20 let později, Isaac Asimov, americký spisovatel ruského původu, který vzal to slovo robot a vytvořil roboty tak, jak je spíš chápeme dnes, prostě nějaké umělé bytosti, kovové, takové ty plecháčky, a napsal o tom knihu Já, robot, která je poměrně stěžejní dílo žánru představil tam tři zákony robotiky, které se od té doby jako s nimi pracovala spousta dalších autorů. A nevím, jestli víš, ale zákony robotiky byly, že robot nesmí ublížit člověku nebo nesmí svou nečinností způsobit
aby bylo člověku ublíženo. To znamená, že jako nejenom, že nemůže člověka úmyslně zabít, ale nemůže nechat člověka v hořícím domě nebo ho nechat se utopit, musí člověka zachránit. Druhý zákon je, že robot musí vždy plnit rozkazy člověka, pokud nejsou v rozporu s tím prvním zákonem. To znamená, člověk nemůže rozkázat robotovi, aby zabil jiného člověka. A třetí zákon je, že robot musí chránit sám sebe, svůj život, pokud je teda živý, což se i v té knize spekuluje. A pokud není v rozporu tento zákon s prvním nebo druhým zákonem, čili robot se ochotně zabije, pokud mu to člověk přikáže, nebo robot ochotně sám sebe obětuje, aby tím zachránil člověka, ale jinak chrání svůj život. A jako Asimov byl stěžejní po dlouhá léta a překvapivě, že v Asimovovi se tak úplně neřešila ta už zmíněná spoura, byť hodně autorů se k tomu toho obává a pak se k tomu i vrátíme nejspíš i my. A jak je to spíš teďka? Jak je to teďka s tím otázkou umělé inteligence a robotů? Tak ve skutečnosti pro začátek bych asi řekla, že umělá inteligence a robot není to samé. Umělá inteligence je program, který v podstatě nějakým způsobem se učí a případně tedy získává nějaké vlastní vědomí. A kdežto robot je ta fyzická reprezentace, ten plecháček. A nebo ve skutečnosti jako v případech golemů nebo v některých jako jiných případech jako nemusí být kovový, ale má nějaké programování, které buď mu poskytuje umělou inteligenci, anebo taky ne, kde je to v podstatě jako mechanická věc, která něco vykonává. A jinak, co se týče současných trendů, tak co jsem nedávno četla ohledně průmyslových robotů, kteří právě nejsou podobní člověku, jsou to v podstatě mechanická ramena, paže, no to vyloženě prostě jako kovové stroje, tak jejich rozvoj je poměrně zajímavá věc. Jednak jsou čím dál tím chytřejší, čili je možné naučit ten stroj nějaký úkon tím, že ho doslova v podstatě vezmete za ruku, jako za to rameno, a vykonáte nějakou sérii úkonů, pohybů, úprav a ten robot se to naučí. Je potom schopen to opakovat, a což usnadňuje samozřejmě programování a tak. A pracuje se na tom, aby roboti byli schopni při jako výrobě něčeho spolupracovat s lidmi, kde v podstatě mají sdílený pracovní prostor. A v současnosti jsme na tom tak, že jsou schopni robot a člověk pracovat na jedné součástce nebo jedné věci, když se střídají. Cílem je, aby mohli pracovat na jedné věci oba dva zároveň a v ideálním stavu, aby ten robot byl schopen reagovat na pohyby člověka, v podstatě předvídat, co ta lidská bytost bude dělat nebo kam se natahuje a co je prostě potřeba, aby udělal on. A samozřejmě se vylepšuje komunikace mezi různými roboty na digitální úrovni, čili ideální stav by byla právě společná platforma, na které by se všechny stroje bez ohledu na výrobce dokázaly domluvit. Takže pochopitelně je tady spousta prostoru pro lidi, aby se začali obávat té správné vzpoury strojů, když se vlastně všechna ta mechanizace bude schopná dorozumět a komunikovat spolu. A zmínili jsme tu fikci a opakujeme spouru strojů. Oni do dneška roboti, ať už se spourou nebo bez, jsou populární ve fikci. A když se podíváme na filmy, tak samozřejmě známe Terminátora, což původně teda vzniklo podle povídky, myslím, Mechanický zabiják od Harlana Ellisona. A máme spouru strojů v seriálu Battlestar Galactica, hráči počítačových her znají například Mass Effect. A máš ty nějakou oblíbeného fiktivního robota? Nebo nějaký příběh o robotovi oblíbený? Ve skutečnosti pro mě asi je to ze Star Treku Dat, který je vyloženě jako android a je součástí vlastně posádky kosmické lodi Enterprise. A mě na něm vždycky fascinovalo to, jak
se pořád snaží učit, nějakým způsobem se rozvíjet, že v podstatě je zvědavý. Navíc tam jakoby ta jeho zápletka nebo ten jeho archetyp nesměřuje ke spouře strojů, ale naopak k tomu archetypu Pinokia, kde jako ta umělá bytost se snaží stát člověkem, v podstatě se snaží jako přiblížit svému stvořiteli, což jako mi přišlo, že je tam velmi, velmi hezky zobrazeno a v kombinaci s tím jeho neustálým hladem po vědění a poznání. Co ty? Já se asi za sebe vrátím k tomu Asimovovi, kde se mě v té knížce Já robot líbí, jak v každé povídce, on je to sbírka povídek, se řeší nějakým způsobem ty tři zákony robotiky. A když se trošku vrátíme k takové spouře, co není spoura, tak v té úplně poslední povídce se spekuluje, že roboti začínají lidstvo ovládat tím, že jdou do politiky, protože podle toho prvního zákonu nesmí ublížit člověku nebo svou nečinností způsobit, aby bylo člověku ublíženo, se někteří roboti rozhodli jít do politiky, aby mohli lidem vládnout a tím zabránit, aby si lidé ublížili. A je tam nějaký politik, který samozřejmě vypadá jako člověk, ale spekuluje se o něm, že je robot. Prostě bulvární noviny začíná jako rozšířit fámy, že ten člověk je robot, a lidi mu přestávají věřit a prostě jsou proti němu demonstrace, jako nechceme, aby nám vládli roboti. A skončí to tím, že on je veliká demonstrace a ten politik přijde, aby s těmi lidmi se jako se snažil nějak rozumně domluvit. A jeden z člověk vystoupí z davu a řekne, pokud nejsi robot, tak to dokáž, prašti mě, protože robot nemůže ublížit člověku. No a ten politik ho teda praští. Před těmi zraky tisíců lidí, tak celá kauza najednou skončí z minuty na minutu. Jako není to robot, je to dobrý, je zvolen. A úplně na konci té povídky je tedy naznačeno, že by to celé fungovalo i za předpokladu, že by ten člověk, kterého praštil, byl taky robot. A což není jednoznačně řečeno, jestli byl nebo nebyl v té povídce, je to taková myšlenka na závěr a to se mně hrozně líbí. No, abychom tu nemluvili jenom obecně o jiných autorech a jiných příbězích a jiné fikci, jak je to v tvých knihách s roboty a umělou inteligencí? Tak já mám právě umělou inteligenci v povídce Baudelaire verze 2.0, která se nachází ve sborníku Roboti a lidi. Původní název té povídky, no pracovní, byl program, který psal básně, což poměrně jasně shrnuje, o čem to v podstatě je. Pokud chcete něco optimistického, tahle povídka není pro vás. Ale jinak právě jsem pracovala i s právě neplechovými roboty. Jednak tady mám povídku Pavilon blíženců v antologii Terra Nullius. Tam stojí ta premisa na tom, že jeden člověk v podstatě ovládá dvě těla, kde jedno tělo je jeho vlastní, dost často třeba nějakým způsobem handicapované, a to druhé tělo je jako původně lidské tělo, ale vědomí původního majitele je mrtvé, ať už přirozeným nebo nějakým dopomůžeme vám k tomu způsobem, a to druhé tělo je v podstatě dálkově ovládaná robotická věc, skrze kterou sdílí ten původní člověk smysly. Třeba nekovové roboty, ty jsou ve skutečnosti dost robotičtí. Mám v hororové povídce Strašáci, ta vyšla v časopise Pevnost, kde je to takové jako základní premisa, jsou šíré kukuřičné lány, malá vesnička, tam nějací lidé a tam venku někde prostě v té kukuřici a za tou kukuřicí žijí strašáci, kteří prostě se pohybují a mají tam asi nějaké farmy, ale proč mají farmy, když vlastně nepotřebují jíst? Jako proč by měli chovat nějaká jako zvířata nebo něco pěstovat, nebo chodí v noci na pole tam jako okopávat tu kukuřici, a je to v podstatě pro ty lidi naprosto jako děsivé a nepochopitelné, když se nějaký strašák přiblíží, tak ho prostě strašně zničí nebo zabijí. Oni ti strašáci jako nemluví, takže se s nimi
prostě nedá pořádně dorozumět a nikdo nechápe, co tam dělají, jenom že je to naprosto jako děsivá věc. Je to takový malý horůrek. A jinak ještě robota v podstatě z jiného úhlu. Mám v povídce Dům ocelových jehel, která je tady v antologii Žena selvem. A tam to je spíš v podstatě bojový robot, taková ta jako mechanická zbroj, mecha, která není ovládána dálkově, kde se vložně člověk jako do toho zavře a potom jako pohybuje se v té zbroji a může v ní bojovat. Tahle jako není, je to ve skutečnosti poměrně klasicky tahle. Že to je vlastně robot, ale ne umělá inteligence. Ano, přesně tak, že se a do značné míry právě jako vylepšení toho člověka, který je chráněný a zároveň samozřejmě jeho ničivá síla je násobena. A jinak tady v mém sci-fi románu Stanice Armída, tam tolik s roboty nepracuju, ale lidi, v podstatě v kontrastu s mimozemšťany, jsou tam hodně zobrazeni jako právě technicky zdatní, schopní pořizovat si implantáty, právě vyrábět roboty, pracovat s umělou inteligencí. Obzvláště teda ty implantáty jsou jiným rasám nepochopitelné. Takové ty žertíky jako, no jo, jasně, prostě pozemšťan, místo mozku z kovu kostku a tak. A oni teda samozřejmě pozemšťané nezůstanou jiným rasám nic dlužně, co se týče nějakých větších či menších předsudků. Co teď píšu za knihu, ta se jmenuje Zákon azylu a tam mám právě tu ženskou golemku, která prostě kdysi byla stvořena ve Španělsku a teď se ocitla v Praze v současnosti. A samozřejmě otázka, jestli bude nějakým způsobem jako následovat ty, kdo ji probudili, nebo tam dojde v podstatě k nějaké vzpouře strojů, která je vlastně typická i pro ty golemy. Velmi často to s nima skončí tak, že je potřeba je vypnout, zničit, rozebrat, protože nějakým způsobem přestanou fungovat tak, jak by měly a začnou být destruktivní. Takže tolik za mě. A co ty? Máš nějakou pěknou vzpouru strojů? Vzpouru strojů ne. Jsem rád, že jsi zmínila mechy, ty mám teda taky. Vlastně všechno, o čem teď budu mluvit, je v mé knize Hranice Impéria a v navazující sérii, která se jmenuje Centrální Impérium, kde ty roboty řeším spíš jako takovou každodenní samozřejmost, že podobně jako je máme třeba, nevím, ve světě Hvězdných válek, nebo i právě v tom Asimovovi, že prostě je to zdroj levné pracovní síly, která si nestěžuje, nezakládá odbory a nechce přidat. Takže opět v tom ve světě Centrálního impéria, když jste opravdu bohatí, tak si najmete živé lidi, protože to je jako symbol té prestiže, že jako na nějakou jako jednoduchou práci nebo jako na jako sluhy a tak. Takže jako tím ukazujete, že nemáte roboty, že nepotřebujete mít jenom roboty. A právě téma spoury jsem se rozhodl tam postavit trošku na hlavu, protože jako jsem přemýšlel, proč vlastně, že většina těch příběhů z sci-fi se moc neřeší, proč ty roboti by se jako měli zbouřit. Že jako, ano, můžeme uvažovat, že jsou de facto ličtí otroci a že se chtějí zbouřit proti svým pánům, ale pak je otázka, jestli neaplikujeme na roboty trošku moc to lidský uvažování. Jo? A naše roboty chceme robotické a naše mimozemšťany mimozemské? Ano, vzpomněl jsem si na to, co ve filmu Code Enigmy říkal Alan Turing, že jako vy se mě ptáte, jestli stroje dokáží myslet a jestli dokáží myslet jako my, ale to jsou dvě rozdílné otázky. Samozřejmě, že stroje dokáží myslet, otázka je, jestli myslí jako my. Oni myslí úplně jinak. A každý máme rád něco jiného, každý jsme taky jako stroj nastavený jinak. Ty třeba nemáš ráda bruslení, máš ráda jahody. Jo? Každý fungujeme jinak. A právě proč jsem se to i řeší v té knize, že jako spoura nebude, protože roboti nemají důvod se bouřit.
Protože my jako lidi aplikujeme na roboty nějaké své představy, ale do nás evoluce vtloukla jako uvažování my proti nim, že aby náš kmen jako skvétal, jiný kmen musíme porazit a že celý život a celá existence je nějaký boj o zdroje a o možnost růstu a všechno takového a prostě to jsou desetitisíce let, kdy nám tohle jako vývoj vštěpoval do hlavy a roboti nebo umělá inteligence tohle prostě nemají. A dokonce jednoho z robotů v Hranicích impéria se zeptají, jestli jako se chce bouřit a on odpoví ne, proč bych to dělal. A většina firm, co teda v centrálním impériu vyrábí roboty, tak občas mají jako něco, čemu říkají defektní produkt, když se ten robot rozhodne, že třeba vlastně chce strašně jako svobodu a všechno a jde na nějak, mají nějaké komunity na různých planetách. A tam sedí v kroužku a povídají si o tom, jak je ten svět špatný, až to si z manifestu nebo něco takového, ale neřeší nějakou velikou spouru. A vlastně zákony centrálního impéria říkají, že robot má dostat nějaká jako práva, pokud si o ně požádá. A většina robotů to neudělá a pokud to nějaký robot chce, tak ta firma, co ho vyrábí, to bere jako prostě jo, defektní produkt, vztahuje se na to pojistka, takže jako vám zadarmo pošleme nového robota. A ten váš původní, ať si dělá, co chce. Dobře promyšleno. Takže to je trošku moje nevzpoura strojů. Jinak samozřejmě stejně jako ty nebo jiní autoři, mám tam mechy, což je zase trošku něco jiného. Prostě veliký de facto robot, ale ne umělá inteligence, kterou řídí živý člověk, což je taky věc, kterou známe i z filmu. Hlavně například z Avatara si vzpomínám, tam měli mechy. Myslím, že Pacific Rim a pak samozřejmě japonská produkce, ta je na mechy jako vysazená ve velkém. No. Ve velkém doslova. Čím větší robot, no. Tím víc mecha. No. No. Samozřejmě je úžasné, že už je to 100 let, co vyšlo RUR a co existuje slovo robot, které se používá všude. Takže přejeme bratrům Čapkovým jako hezké výročí uvedení Karlovy hry, kde Josef vymyslel jméno. A doufáme, že za 100 let se tu, možná ne my, ale někdo další se tu v Akademii věd sejde zase a bude povídat o 200. výročí RUR. Možná to budou roboti s umělou inteligencí? Nebo naše robotičtí avataři. Nestěžovala bych si. No, nebudou je bolet klouby a tak. Tak jo. Tak jo, takže my děkujeme a děkujeme za pozornost, že jste to s námi vydrželi a někdy jindy, někde jinde.